Dobrý den lidi, no spíš čus. Dneska to bude video ze hry Shake and Fidget, nevím jestli se slyší tu hudbu, co mi hraje v pozadí. Když tak já jenom s tlumem, moment, chvilinka. Jsem tady, mě trošku rozčilovala, jenom. Pardon, jsem si zapomněla dát k sobě mikrofon. Tak jak jsem říkala, že to bude video ze hry Shake and Fidget. Sakra. Máme tady bouři 29, bliká nám hlídka. OK, můžeme se podívat do cechu. Nic, útoku jsme připraveni. A my bychom si mohli trošku zvýšit staty. Co na to říkáte? Máme se tady na 30%. Tak. A zkusíme jít do podzemí. Jenom moment, portál. My to tady dáváme. No, ten nás asi dá na pohodičku, co? Moc ten portál neskouším, jenom teďka ve videu. Tak, co mám dát? Válečník černé lepky nebo pan Koláček? Co říkáte? Nevím, vůbec nevím. Tak já zkusím válečníka černé lepky. I když, nevím, jak to dopadne. OK, se podíváme ještě do obchodu. Jsem se asi tohle. Je elixír. Sakra, proč je záhouby? Taky to nechápete, proč nikdy záhouby. Inteligence 368. To je lepší. Síla, výdrž, obratnost, inteligence, síla, inteligence 372. To je lepší než toto. Ale to víc stojí. Nevím, ani na jedno. Je 3 hůlky, tak se podívám. Výdrž, štěstí, obratnost. Nemohlo to být výdrž, štěstí, inteligence? Ne, špatné to je. My si tady dáme hlídku. Je tady teďka ten zkušenostní X víkend. Začnu zase hrát znova. Já no, to kolik mám 3x ještě na 11, tak to je dobrý. Takže teď jsme tady na další postavě. Je to bouře 29, jmenuje se úplně stejně. Jak na S21. Jo, to jsem zapomněla. Jestli budete chtít, pište mi do komentářů, jestli budete chtít, abych si založila novou postavu na S21 a hrála bych jenom za ní. A hrála bych za ní v LP. To vůbec nevím, co mám udělat, protože je jako to špatné. Kecam, není. Je to dobrý. Jo. Hlídka nám to nebliká, to jsem si odklikla. Asi před 10 minutama. Síla. Inteligence 15. Na to naštěstí máme. Jdeš. Štěstí 20. Inteligence. Stojí toho ubule, čekáš na to. Nekoupím to štěstí. Ale na to nemám. Obratnost výdrž, jasně. 58. Teďka nevím. Nevím, jestli je to lepší nebo horší, protože to já 58, za tohle mám plus inteligence 20. Si nechám tam to, výdrž 8, kašlu na tebe. Postava. Tišťák mám tady mecky cecky, takže nevím, nemohlo mi nic napadnout. Takže kdybyste chtěli tohle,
kdybyste chtěli do cechu, tak určitě vás pozvu. Stačí, když mi napíšete váš nick do komentářů. A k tomu chci k tobě do cechu nebo něco takového, OK? Tady jsme taky, myslím, že mám podzemí. Jo, mám. Takže se zkusíme vylepšit. A podzemí. Stivý vampír. Teď co myslíte? Nedám. No, asi to se s tím asi dám. Pojď. No, to asi ani dlouho ještě nebudeme dávat. Protože na téhle postavě jsem trošku lama. Jo, moment. Skončí nám questík. Odkliknu ho. Mám tady rukavice, výdrž síla. To hodíme do záchoda. Moment, chvilinka. Tak jsem zase tady. Zjistila jsem to, že přijela babička. Tady si asi dáme questík, co? Já jsem vlastně chtěla si hodit do záchoda, že? Pardon. Jsem dneska ještě nic neházela. No, hej. A padl nám jde pro průzkumníka. Co myslíte? Dobrý? Špatný? Můžu tady na sekundu? Nemůžu, protože je na inteligenci. Pardon, trošku se tady zpívám. Krucinál se tady sbírá čarodějnice. Já jsem! Pako. Jsem nemohla čarodějnici. To... 14 minut, je trošku moc, ne? Já teďka jde na to jenom 3,5. A jsme tady na mém... Pardon za Skype. Jsem omylem tam nejela. A teďka jsme na postavě. To se může čekat, že? Já nemám zvíře. Tak hned se dělám zvíře. Jmenuje se Marta 356. Je to stará postava. Sice jsem za ním moc nehrála, ale celkem ujde. Si myslím. Jsem trošku slabá, no. Asi mě každý porazí. Arena, zkusím jít do areny. Zkusím dát. Když nedám, tak pardon, jsem lama. Dali jsme to na pohodu. Jo, pardon, já jsem na postavě, že? To je like, nebo nevím. Počkejte, já jenom zkusím restartovat stránku. Aktivovat stránku, pardon. Tak, ok, už to jede. Jenom, že nic nemáme. Dobré, jede to. No, kdyby náhodou neprobíhala držba se nebo něco takového. Smrtka. A sakra. No, to tady budeme mít asi ještě hodně dlouho. Mám dát tu houbu? Mám ji dát? Dám tu houbu. Vy se podívejte přesně na to, nebudu to přeskakovat, protože mě dá na 3 rany, ale zkusit to můžu. Dobrá, tak na 4. OK. Určitě bych ho zkusila dát, kdybych měla houby a nemám. Možná občas koupím nějaký hospodátek šup. To má 16 minut. Taky dám něco na mý. Může být?
Jestli vám to nebude vadit, tak tady si asi 10 minut počkáme. Sekund. Pár sekund. Tak. Jdeme na naší bouři 61. Nezdá se vám, že nějak moc rám. Jo, tady jsme ani neskoušeli arénu, co? 183, to jsou hod. 89. 149. To bude kozelník, ne? Co? Na 2 rany. Ani nepočítám, po kolikáté mě to už jede. Ta písnička. Určitě zítra budu natáčet. Takhle. Možná k večeru, až přijdu ze školy, nevím, tak určitě natočím i to, jak tady v tomhle demonickém portálu. A tohle. Takže postava. Hospoda. Je pošta. Podíváme se, jak jsme to prohráli. Vůbec nechce. Jak to? Mám, no, houbu si budu šetřit. Nic, tak já jsem tady hospodu. Doufám, že se vám tohle video líbilo. A nezapomeňte dát like, odběr, nebo všechno prostě, co tam je. A doufám, že mě budete mít rádi.